administrativních přijímkách a procházíme jednotlivé stanoviště, jak můžete vidět, musíme projít jednotlivé body. Tady je asi 15 všelijakých stánků, na každém se musí provést nějaká procedura, počínaje penězma, přes technické papíry od auta, licence jezdců, lékařské kontroly, teď všelijaký ty serepetičky, co máme namontovaný v autech, to znamená ty iritraky, GPSky a tak dále, to všechno se tady nějakým způsobem kontroluje. Po administrativních přejímkách jsme se dostali sem, to jsou technické přejímky. A o co tady jde? První stanoviště, tamhle úplně vzadu, jak je zelený kamion, tak tam musíme ukazovat helmy, kombinézy, spodní prádlo, hance na krk. Tam nám to zkontrolují licence, že jsou opravdu fiácký, a tam odsaď se přemístíme na to stanoviště, kde vidíme červený kamion, a tady se plombuje a udělají technické věci, hlavně tedy plomby, a potom kontrola vůbec stavu vozidla, jestli odpovídá reglementu danému právě ASEM, což je organizátor celého Dakaru. Zatím máme za sebou administrativní přejímky, tam žádný problém nenastal, teď jsme v té těžší části, to jsou technické přejímky, doufáme, že bude všechno OK, že nebudeme muset nějaký složitý části z auta remontovat kvůli té technické přejímce. Před touto přejímkou jsme měli drobný problém v elektroinstalaci, ale to máme vyřešený. No tak samozřejmě v tom roce 2012, co jsem měl problém na čtyřkolce, tak jsem k těm technickým nebo k těm spíš administrativním přejímkám šel s takovou určitýma obavama, ale díky vlastníkovi, který to tam perfektně prolítnul, jako měl všechny razítka, tak to bylo bez problémů, ale myslím si, že teď na těch technických, jako, protože ty předpisy jsou poměrně přísný, ne, že bychom auto měli nepořádku, ale komisaři jsou prostě někdy nevyspytatelní, teď už ke konci byl unavený, tak klidně nějaký problém můžou nastat, ale uvidíme. Začali jsme ráno novináři přes asistence, teď končíme závodníma autama. A měli jste dneska nějaký problémy v týmu? Dneska, co se týče techniky, tak technika je super, je připravená. Co se týče administrativních záležitostí, drobný problémy, které jsme vyřešili briskně a správná razítka ve správný čas jsme obdrželi. Pořadatel ASO, což je pořadatel třeba Tour de France, má jako prioritu a vlastně motto bezpečnost na prvním místě a je jedno, jestli závodník nebo press auto nebo doprovod, asistence závodníků, protože vlastně každý ročník Dakaru se bohužel stane, že to tady někoho ten život stojí. A jaká, pane, je teďka nálada v týmu? Já myslím, že pohoda, protože jsme to zvládli poměrně rychle. Jedeme do bivaku, dneska přespíme, zítra dáme rampu a uvidíme, no, asi půjdeme někam na večeři a pozítří to začne. Sice tady dneska bylo celý den horko, bylo to dlouhý, ale byli jsme úspěšní a je to víceméně první krok k Dakaru, připuštění Dakaru a můžeme být rádi, že jsme tam a od zítřka bychom měli začít závodit, zítra bude slavnostní start, potom park ferme a pozítří už do toho.